penzionu Valešů, tam se píše story. Ve Verče talíře mizí, to je její glory. Vítek velký Pokémon, žádnej Pikachu. Terka s Anglinou dojela na svým machu. Valeš crew jedou non-stop grill. Petrolej v žilách vaří každej skill. Radek Petra, kuchařská elita. Děti Tereska, Eliška, Matýsek, parta celá vita. Verča na talíři, to je prostě drama. Jídelní zápas, kdo z koho sní to máma. Vítek evoluce, snad Charizard na dosah. Terka slovíčka sáhne v každodenní prach. Radek u plotny tančí ty svý kroky. Petra dělá zázraky, všechno ladí do stoky. Děti chill na hřišti nebo u pohádky. Penzion rodinný, netřeba tu hádky. Valeš kuchyně, to je Michelin vibe. Tam jdeš hladov a vycházíš fit a rýpe. Žijou svůj sen každý den v rytmu. Od Terky do Radka má energie v bitvu. Valeš crew jedou non-stop grill. Petrolej v žilách vaří každej skill. Radek Petra, kuchařská elita. Děti Tereska, Eliška, Matýsek, parta celá vita. Valeš kuchyně, to je Michelin vibe. Tam jdeš hladov a vycházíš fit a rajpe. Žijou svůj sen každý den v rytmu. Od Terky do Radka má energie v bitvu. Valeš crew jedou non-stop grill. Petrolej v žilách vaří každej skill. Radek Petra, kuchařská elita. Děti Tereska, Eliška, Matýsek, parta celá vita.